Že tohle to je protagonistka Jana Hlaváčová, která tady z Tiandý věže, kde bývala horolezecká věž, tu zrušili a udělali tady tohle tu ziplinu, což je odsloví lano natažený dáme přes to údolí a končí to tamhle v nějakým budníku vzadu, nevím, jestli to tam vidět. A z toho budníku se pak jede zase přes údolí tady k dolní stanici té lanovky, která tady je. Jako předkrm k ziplajně zapojí do programu bábovka Voňavka a jde s mladým tady na bábovku. Čau, připravit se ke startu, pozor. Jedem, banzaj! A bomby, pořádný! Mal to tam! Tady pojede jeden borec na té lanovce výsuvný. Tak nakonec tady pojede i mladý pán, který už se na to těší. Kamaráde, to bude Voňavka, to bude mrda, to budeš koukat. A tady... Zase nějakej postrojek, Jana Hlaváčová. A trochu se upravte, vypadáš fakt hrozně, vole. Ty okoule tlatku, jo. Oni vám to zase nahoře vyndá, jo. Já bych to nemusela... Ty vole, Helminen. Neděláte to poprvé, doufám. Co? Neděláte to poprvé, upínek. Ne, ne. Už po druhý. Výborně. Batmanovi se nechte. Pohled do údolíčka takhle. Tak jdeme na to. No. Jen. No. Budu tady jenom... Takhle, já mám domů. Tu kladku. Ne, to není kladka, to je dvojí závěs. Tady to je ten elektromotorek, jo, který to pak žene nahoru. Já chci upátit. Ne, ne, Kubičko, nech se mnou. Teď jdeš na Voňavce. Jo? Ne, ne, Kubi, ano. Je to v pohodě. To zvládneš, placáka. Počkej, neutíkej. No, pojď tady ke mně. Nakupní tašku, ty ještě dostaneš. Tak já si mi připnu maminko a potom připnu tebe, jo? Já, jasně. Dáme to, pojď. Dáme to, placáka, jedem. Dáme to. Plácej, dobrý. Do tandema. Kubáno. Jdeme na to, pojď. Tak se to zvládne. Pojď, neboj se. Šup. Koukaj, ti dám hned na maminku. Na maminku, tam si sedneš. K mamince. Hlavně ho přicvakněte taky. Chlapce, žádnýho náhradně nemáme. Tady se vám do toho ty ramena. Takový pozor na nohy. A já se nemusím nic. Ne. Jenom ho nepřizvedovej, kudy to mezi nohama. Takže Jana Hlaváčová a JK startujou. Za 3, 2, 1. Tady vás poprosím, jestli vy teď na chvilku dáte nohy dopředu, potom až pojedete, můžete je dát pod sebe. Jo? Natáčej to. Můžete je dávajte pozor, že tam natáčej to. Natáčej to. Tak jo. Kubi, jeden. Tak 3, 2, 1. Krásný let. Banzaj! Ty vole, dobrý. Takže pocity, jaký to bylo, Bobe? Jaký to bylo? Voňavkou. Jaký to bylo voňavkou dolů? Hustý, hezky. Co, Duda, ne? Masakr. Masakr? Jako hezký, fakt hezký.
Jo. Ale prostě... Jede to rychle. Na začátku jo, to jsem... Mám vypadat ten telefon.